Tady čau čau lidi, moje jméno je Minikla, vás vítám u dalších simíků. No dobrý, tady to bylo super a jdem do práce, protože už tam musíme, sice tady umřem asi hlady, protože nemáme žádný jídlo. Doufám, že tady na policejní stanici, protože vím, co se bude malinko dít. Jelikož vždycky lepší, když týpek, co natáčí video a ví malinko o tom, co se tam děje, chápete? Doufám, že se tady dá uvařit jídlo, protože to... Hele, co to mám na hlavě? Jdu vařit. Koupit svačinu. Tady se dá koupit svačina, kde se dá koupit svačina? To jsem ani nevěděl. To je super, kámo, ještě, že tě tady mám. U koho si tady můžu koupit svačinu? To bude asi v herním patře, co? Au, tak to asi ne. Tady. Jej. To je super. To je paráda. Kolik stojí svačina? To je zdarma? Ne, není to zdarma. Tak to není zdarma. Tak fajn. Mohli bychom si tady, tyjo, to je paráda, my nemusíme chodit ani do fitka, jo, my jsme tady policaj, takže, nebo detektiv, tak to je rozdíl, že jo. My si tady můžeme chillovat, nechte si přidělit případ, nepotřebujeme, hele, my si tady půjdeme, tak si půjdeme zacvičit na chvilku. Máme dost energie, jak se teďka najíme. Jdeme si zaboxovat, my nepotřebujeme, tyjo, nějak, hele, tady bylo naše jídlo. Ona nám to odnesla. Trochu amo, mimo, trochu mimo, jo, tak to je v pohodě, to nevadí. Asi si necháme přidělit radši případ, protože to nemá smysl, já vám totiž chci ukázat, jak to funguje. Takže si musíme najít nějakého volného kompa tady, což bývá občas problém. Nechat si přidělit případ, tohle nech bejt, to nech bejt, jo. Máme hlad, ona nám odnesla nějaká... Ta kráva nám podle mě odnesla, já tady nechci nikomu nadávat, ale ona nám odnesla to jídlo, co jsme tam měli nesnědený, jo. Nechat si přidělit případ, tak pojď. Jdem si najít nějakou prácičku. Jo, v pohodě, dobrý. Jo, tady se k nám někdo vtíral, v pohodě, že jo, strážnice. Tak jo. Nějakou práci pro nás, jo, tady pro pokročivýho borce nemáte. Pomozte s vyšetřování na místě činu, než dostanete vlastní případ, nejprve si musíte naučit, jak to chodí, proto budete nejprve pomáhat zkušenému detektivovi s vyšetřováním na místě činu pomocí mapy zločinu, vyrazte na místo činu, což se dělá takhle, cestovat na místo činu, jo, už jsme tam. Máte rádi košíčky, mi taky zkuste jich pár připravit v továrně na košíčky, jo, jak zajímavá věta, jo. Mohli bychom občas zajít. Síla vody, ne síla voudů. Tohle co jsou nejlepší hlášky, co se tady říká při tom načítání. Občas tam jsou úplně blbosti. Musíme najít nějaký stopy. Tak jo, co máme za úkoly tady? Najděte stopy na místu činu. A hele tady. Koukejte na to. To je Polda. Ona spí. Ona vážně spí. Tak jdem si zapsat výpověď svědka, protože víc svědků tady evidentně není. Podávat míchat, ježiš, ty se zbláznil, kámo. Můžeme si dát rychlý jídlo. Já jsem zaplatil! Tak fajn, jdem asi pokračovat v tom jídle, co jsme tady začali... Počkejte. Ona je svědek. To zrovna tu, kterou máme tak dobře rozjetou, co? Jo, tady je z toho úplně... Z toho vyšetřování lidí se tady stává úplná party. Tady týpek prostě provejzal, nebo týpkyně. Prochází prostě stěnou, nikoho to nezajímá, že jo? Tady uděláme pro všechny jídlo a budeme muset najít nějaký stopy. Vidíte něco podezřelého, lidi? Já absolutně ne. Můžu si to sníst? Vzít si porci. Já si chci si vzít porci, máme totiž hlad. Co to máte, bahení lázeň tohle? To je super. Hele, dobrý. Počkejte, dát radu do vztahu. Myslím, že by měla začít vztah se mnou, nechci se tady vtírat, jo. Počkejte, řekli jsme to už. Asi půjdeme hledat nějaký stopy. Chtěl by to tady najít nějaký stopy, ale zdá se, že... Lidi. Hele, nejsou tohle stopy. Tady se zdá, že žádný stopy nejsou prostě. Lidi, řekněte mi potom, jestli tady vidíte nic podezřelého, protože...
Tak fajn, zkusíme tady zlepšit náš vztah malinko. Řekl bych, že je v dobrý náladě, jo, tady policejní vyšetřování udělá na každýho dobrý dojem, si myslím. Hej, tak fajn, nemůžeš se rozmyslet, co chceš dělat. Jo, chceš koukat na televizi, fajn, proč ne, že jo. Asi to převezmeme do vlastních rukou, lidi. Ale další možnosti, romantické. Jo, to jsme přesně my, tohleto lidi. Nabídnout růži. Počkej, kam nám utíkáš? Hele, co lezeš do vany pořád? O, nepovídej. Oh shit. Tohle se nám nepovedlo. Řekl bych, že růže tady moc jako nevyšla. Není tady někde sprcha, tyjo lidi. Tyjo, perfektní lidi, on si zrovna vykoupe, to je paráda. Týpek za nás udělal úplně všechno. A mám takový pocit, že už se tady byt, to je její byt, co? Super, tyjo, ale nevím, na co tady má tady z toho medvědu. Ne, to nevypadá, že? Mám za hodinu padla lidi. Já tady nevidím žádný stopy, ani nemám tušení, co za případ vlastně řešíme. A přesně tohle, co se mi stalo i minule, když jsem měl první případ. Že jsem vlastně, aspoň se tady vykoupem, teď v pohodě, tyjo lidi. A nemám absolutně tušení, vlastně o co tady jde, jo. Takže si tady prostě sníme si naše míchaný vajíčka. A vydělané peníze 27, protože naše práce, co jsme odvedli, je v podstatě nulová, jo. My jsme nenašli nic, zapsali jsme jednu výpověď svědka, to je všechno, co jsme udělali. Dobrý je, že když jdete také do té práce. Vlastně z pozemku, nevím, co tady v našem pozemku, tak pozvem někoho do našeho pozemku. Pozvat trávení času, pozvem všechny, proč ne. Policajty tady nechcem, takže nebudem nikoho jakože zvát. Tady to bychom mohli odníst. Tak fajn, a co chcem dělat? Můžem třeba zkusit, to můžem odníst a dáme si tady seznamci a vyzkoušet, to rozhodně zlepší náladu, si myslím tohleto, přijde k nám tady někdo. To týpek zaťuká na dveře, ani, můžete dovnitř, já nevím, jak vás mám pustit. Fajn. Nemůžeme pustit nějak. Jo, už jdou dovnitř. Fajn. Tady co se mi zdá? Oh, ono má růžový vlasy. Ukázat bláznivý pohled. Jdem sem. Tohle je to konec. Jdem sem, chceme růžový vlasy. Ale můžeme se tady přidat do tady té babský tý grupy. Zvyšuje nám to něco? Zdá se, že se absolutně nespřátelujeme. Fajn, zkusíme co udělat tohle. Oh shit, to jsem neměl dělat, tohle nám nepovedlo. Vtip o slonech, to pobaví každýho. Vyprávět nehoráznou historku. Fajn, zkusíme tohleto, i když to mi přijde malinko brzy na něco takovýhleho. Až se tam objeví červený mínus, tak... Mám zařídit, aby mě dva simíci neměli rádi. Tak to s tím, že jsme policajci, se nám asi povede, si myslím. Jo, fajn, tady to vypadá docela dobře, vypadá to, že, hele, lidi, abyste měli společnost v pohodě, tak musíte zvát prostě k sobě lidi na pozemek, jo, protože pak když tady vytvoříte prostě, hele, ona tady paří mý hry, vážně tady paří sama, tady jste, tyjo, dobrý, tak počkejte, tady, tyjo, docela dobrý, tak já jsem minule, když jsem to hrál, tak jsem na tom byl dost špatně se vším a teďka jsem se malinko zlepšil, energie, víte co, my ještě chvilku můžeme zkusit třeba namalovat obraz. Hravá malba, pojď sem, kam jdeš, to chci hravou malbu. Malinko to zrychlíme. Máme ještě 10 000, takže si tady můžeme dovolit všechno. Jak tady koukají na tu televizi, jak to je blízko, nebo oni na ní nekoukají, jo. Už bych chtěl opravdu jít, jo, měj se zdar, kámo. Hele, jak si k tomu sedla, počkejte. Oh shit, tak asi jsme jediný, kdo si tady to užívá. Dobře, v pohodě. To nikomu nevadí. Hele, tady je
pokračovat. Hele, super, tady je nedodělaný jídlo. Tak schválně by mě zajímalo, jak vypadá hravá ta malba. Já jsem ji totiž už jednou dělal. A jo, to je ono. Obdivovat to asi nemusíme. Jo, a už se zlepšil ve vaření, tyjo, koukejte, jak to seká týpek. Jo, teď se tady napotkáme. Prodáme to sběrateli a začneme asi něco novýho. Pop artová. Jo, tyjo, pojďme do něčeho. Ale jenom si to asi teda začneme tu práci, no tohle to už můžeš nechat, někde to zahoď a jedem dál. Pěkný farma, ten, o, to vypadá dobře, to vypadá dobře, to vypadá dobře, ale my půjdeme spát, my půjdeme spát. A asi by to chtělo potom si časem dovolit takovou nějakou lepší postel, jo, protože tady to A je jedna, takže to necháme bejt. Necháme bejt, jdem si lehnout a dnes, zítra doufám, že nás čeká nějaká lepší práce v té naší práci, protože dneska se nám to moc nepovedlo, tak doufám, nebo včera vlastně, ono už, chápete, ono už je malinko brzy ráno. Za 24... Potom vám máte 20, počkejte, koukejte, máte 24 hodin na zaplacení složenek, pak vám vypnu elektřinu, já nemám tušení, jak se platí složenky. Vyrazit společně. Ono, když máte nějaký problém, tak vy můžete zavolat vlastně jako takovýho toho vašeho domácího, nebo tak něco, který vám vlastně opraví, nebo pomůže vám s tím problémem. Já jsem měl takový problém, že jsem tam měl jakože šváby a tak, jakože pěkně nechutný teda, popravdě. Ale... Blablabla, v podstatě jdem dělat to samotný. Jít na pochůzku, tak jdem na pochůzku. A minule teda, jak jsem říkal, tak jsem měl takový malinko problém s tím a ona mi řekla něco ve stylu, že jsem jako dobrý, jak se tomu říká, nájemník. Takže mi to opravila, nebo opravila, ono to moc nepomohlo, jo, protože tam byly díry od myší a tak, pěkně nechutný house. Tam už nepo... Oh, kde to jsme? Přísluší si obchouzce jsem už mohl seznamovat a s místními a držet na mizdě potížistý, jo, víte co? Počkejte, kam to... Ne, on jde udělat tohle. Lidi, tam je napsaný pohnoj, co si asi myslíte, že Barec jde udělat? Teďka sice nemám tušení, kde to je, ale to místečko. Jo, my jsme na nějaký vesničce, to je super, tady je to strašně krásný. Tomík odhalil, že podezřelý je samotář. To vypadá jako tohle. Dát pokutu, dáme jí pokutu. Tak a je to. A máš to. Ha. Super. Tak jo, jdem si tady povídat s někým. Už jsme pohnojili. Hele, zajímalo by mě, kde jsme to pohnojili. Jo, tady, koukejte. Tady to můžete pohnojit a koukejte, jak se z toho kouří, to asi mluví za všechno. Hele, koukejte, jak se bavíme přes ten plot, ne? Povídáme si s civilisty, tak už snad jsme splnili, ne? Geekon je ve městě. A to mě asi moc nezajímá. Vrátit se na policejní stanici v rozpacích, no co, to mě nezajímá. Vrátit se na policejní stanici, hele, nějaký rozhovor tady s tebou ukončíme. A dnešní práce, myslím si, že to vypadá, že je hotová. Jo, super, to je super. Tak fajn. Získali jste jste dostatek, dobrý. Tak fajn, jdem vyhlásit, doufám, že to není surf, prohlížet web, a my chceme vyhlásit policejní pátrání, kámo, protože my jsme aktivní policajt, jo. Pojďme. Vyhlásit policejní pátrání, tak co po nás chce, my jsme totiž ve službě pracovitej, víte. Co jiný si mík zahodí, druhý jakoby naše, jo, to je takový to, aha, dobře, jo, fajn. Aha. Policejní pátrání. Někde v okolí viděli podezřelého, který odpovídá popisu z policejního pátrání. Zeptejte se kolem jdoucích, jestli nevědí, kam šel. Pomocí poznámek si můžete prohlédnout popis podezřelého, abyste se ujistili, že zatýkáte správného simíka. Pokud zatnete nevinného, nebo je to ve vašich služebních vypadat, záznamech vypadat moc dobře. Fajn, jak velkou oblast tady máme? Je to jako nějaký klub. Jo, tyjo, tady to bylo dobře. Jdem si tady pokecat s někým teda. Jo,
Ne, dávej mu nic! Ne! My jsme, tyjo... Ach jo, on mu dal... $10 mu dal, já jsem mu nic dávat nechtěl. Jídal, sorry. Oh, tyjo, já jsem strašný. Já ještě nechci zaplatit a ještě voní, řeknu, že to je chlap, jo, takže... Ježíš, to je strašný, to je trapný tohle. Zeptat se na podezřelého. Když o tom tak mluvíme, na někoho takového si vzpomínám, jo, fajn. Doufám, že nám něco povědí. Otevřít poznámky. Podezřelý má na sobě košili s dlouhým rukávem, je samotář, má hnědé vlasy, podezřelý je žena. Tak počkat, tohle to sedí spíš. Víte co, zkusíme si s ním pokecat, to mi totiž přijde, že musíme zjistit nějaký její povahy. Zeptat se na práci. Probírat zájmy, fajn. Jo, že je nezaměstnaná, ale to by možná mohlo, ale já nevím vlastně, koho zatýkáme, podezřelý, my vlastně o tom nic nevíme. Musíme se dozvědět něco. Ti po záchodech. Hele, lidi, podíváme se ještě jednou do těch poznámek. Podezřelý je žena, má hnědé vlasy. Má na sobě košily s dlouhým rukávem. Což ona nemá. Ale má košily s krátkým rukávem. Ale takový člověk tady není, tak se zeptáme ještě tady pár lidí. Fajn. Tak jo, a kdyby se kouknou, tady další patra už není. Ne, to je všechno. Jestli se nic nedozvíme tady během toho, tak to znamená, že to je blbý. Trávení času s barci. Je super mít kolem sebe další barce, no jasně. Tady všichni vypadají jako největší barci, hele, ale lidi. Počkat. Ne, ta nemá hnědý vlasy. Lidi, podíváme se teďka do poznámek a řekl bych, že jsme se nic nedozvěděli. Ne. Takže zatýkáme tuhle lidi. Nekompromisně prostě, sice to je kámoška, ale posíláme jí do vězení. A jaký tam mával těma poutama, ne? To bylo nejlepší, to super. Tak máme našeho prvního vězně, doufám, že jsme nevybrali tu špatnou. Myslím si, že jsme udělali, co bylo v našich silách, lidi, a to je hlavní, jo. Tady máme, koukejte, jak má, teď už víte, jak to chodí, bla. Hodně cvičit, hodinu cvičit, jo, dojdi si na záchod, evidentně asi potřebuješ. A pak si prohlídneme policejní databázy, fajn, máme tady někde nějakýho kompa, kde bychom mohli k tomu sednout, to ale nevypadá jak počítač, co? Sejmout otisky. Tak, tady čtý. Fajn, a pak máme hodinu cvičit, tak si půjdeme zacvičit tady k tomu. Cvičit. Fajn, a tady tak začneme s nějakou tou prací, takže... On šel rovnou cvičit. Já jsem chtěl prohlídnout. Tak fajn, můžeš hodinu cvičit, v pohodě. Jak to tady jedeš? Ukaž mi, prosím. No, není to špatný, líbíš se mi, děláš to dobře, technicky. Tady jsou šachy lidi, to jsem se ani všiml. Máme malinko hlad a potřebujeme na záchod a hygiena se nám malinko zhoršuje. Tady si zapíšem civilistou ten zločin a jdem sejmout ty otisky prstů. My jsme jí zatkli a ona je s náma ještě kámoška, jo, tak to je docela dobrý. Tak fajn. A je v pohodě, to je dobrý na to, jak máme špatný... A už je nesvůj, to se dalo čekat. A už s náma moc nekámoší, fajn, jdem sejmout ty otisky. Tak jo, to máme hotový.
Teď jdem zapsat nějaký ten, ne, tak fajn, tak si může mít omejtě kameruce. Jo, tady, tak fajn, potřeba na WC použít. Tak si dáme vyčistit zuby, proč ne, třeba nám to zvýší hygienu, kterou máme špatnou. A sprchovat se nechci, protože to bude trvat dlouho. A my tady chceme ještě udělat, už máme za hodinu padla, ještě jsme toho moc neudělali. Já jsem nespláchnul, nebo co? Určitě, ne, to se kouří země. Tak se jdem osprchovat, proč ne? Máme ještě čas. Máme ještě čas. A najíme se doma, protože se mi za to nechce moc jakože platit. Tak a teď nám to ideálně ještě možná vyjde na to, že stínem zapsat jeden zločin, tak uvidíme. Nebo, co to bylo? Nahlášení zločinu. O, konec směny, fajn, tak teďka jsme si vydělali 200, což je už o hodně lepší než předtím. Tyjo, paráda, paráda. Tak jo, máme tady pořád náš house. Máme tady, a máme tady, to jsem málem zapomněl, že můžeme pokračovat tady v té malbě a my máme hlad vlastně. To můžeme odníst a dáme si rychlé jídlo, cereálie a jdem to nějak dodělat, tohle to už bude prakticky hotový, si myslím. A když tak pozveme pak někoho, pozvat k trávení času na pozemek. Tak pozveme jenom, jo, tu, co jsme hodili do vězení, proč ne, že jo. Tak sem pozveme nějaký poldy, proč ne. Tak je tady někdo už? Už jsme tady pozvali naše friends domů a nikdo k nám nechce? Ne, my jsme ještě nepozvali, my jsme se týka najedli, až teď je pozveme. Tak jo, zde rušení. O, už tady někdo jde. Můžu vás pustit dovnitř? Ne, oni můžou dovnitř sami. No zdar. Tak jo, tady pokecáme, hele. Pokecáme tady s tou, jo, ta nás totiž zajímá malinko víc. Pochlubit se fotkami přátelské. Jdem vyprávět pohádku. Dobrý. Jo, super. Máme tady nějaký naše potřeby, co potřebujeme, něco, cokoliv. Tak zkusíme něco, já nevím. Popsat nový nápad, fajn. Mluvit, navrhnout šílený plán. Hele, co odcházíš, já se tady s tebou bavím, tyjo. Mluvit o snech. Další možnosti, romantické. Zeptat se, jestli někoho má, to nás zajímá. To chcem vědět. Aha. My si jdeme lehnout. Dneska jsme toho zjistili dost, hele lidi, my si tady chceme lehnout. Nemůžu to nějak rozpustit, jenže oni by mě pak neměli rádi. Tak já se tady vyspím na gauči, že jo, pohoda. Doufám, že jim to tady nějak nevadí, ale si tady v klidu hraje nějaký hry, jo. Jo, dobrý, už je zase všechno v pohodě, stačilo si chvilinku vyspat. A můžeme tady pokračovat, jo, tak fajn, chcem se vyspat ještě. Oh shit. Tady nám to začíná stěžovat si domácímu, dáme. A tady taky. Opravovat to totiž nebudem. My ale nejsme dobrý nájemník totiž. Jo, už všichni odcházejí, mě by zajímá, jestli nám to opraví. Protože patříte mezi dobré. Hele, ale počkejte, ještě mě napadlo. My jsme totiž zaplatit účty, 400. No tak zaplať účty, v pohodě, ještě. Dobrý, aby jsme patřili mezi dobrý nájemníky, protože ona by nám to potom nespravila. A teď se můžeme vyspat, v pohodě, ona nám to tady opraví snad za tu dobu. Ještě tady nám to teče, hele, mohla bys, nechci ti do toho nějak kecat. To proč jsme naštvaný, ona nás budivá. Co je? Zdroj pobíhající myši, cože? Cože?
Náš house je ještě horší, než jsem si myslel. Tady jsou i, hele, tady ty plakáty, no fajn, není to tady asi zas tak cool, jak jsem čekal. Ty jsi tady... Nemůžu si stěžovat domácímu, vyhubit dáme lidi. My to vezmeme na gangstra. No fajn, asi to úplně není to. Tak jak jsem čekal. Jo, už v pohodě, už usnul. Zdá se to v pohodě. A... Tím si myslím, že jsme to mohli dneska ukončit. Myslím si, že jsme si tady začali super hru a myslím si, že pokud budete chtít, tak můžeme v tom pokračovat dál. Každopádně vám děkuji, že jste se koukali, pokud se vám to líbilo, určitě ohnete lajkem, chatberem, případně můžete sdílet, koukněte na Instagram a určitě si přihlašte notifikace. Já se s vámi učím, uvidíte se už videí, zatím čau čau.